Je za 8:05 a to je čas pro vaše zprávy ze společnosti. U VIP zpráv dobrý večer. Zpěvák Marián Vojtko je ochotný kvůli svým fanouškům udělat téměř vše. Nejenže se v divadle vznáší nad jejich hlavami na obří kouli a šermuje, ale teď se dokonce rozhodl, že překoná i strach z létání. Do vrtulníku nasedl s naší Luckou Špakovou. Klára Doležalová a Karel Voříšek dnes vysílali zprávy FTV Prima přímo z Vily Vyvolených. A já teď oba vítám i ve VIP zprávách. Kláro, Karle, dobrý večer. Jak se cítíte ve vile, která už brzy změní život 12 vyvoleným lidem? Diváky by jistě zajímalo, jestli si vůbec dovedete představit, že byste ve vile strávili měsíc nebo dva. No já osobně bych tam asi taky nevydržela. A poslední otázka, budete vyvolené sledovat? A ve zprávách FTV Prima dnes také odstartovalo hlasování. Vy, diváci televize Prima, můžete od dnešního večera posílat hlasy svým favoritům. A kdo jiný by se měl tohoto úkolu zhostit než generální ředitel naší televize Martin Konrád a moderátorka Tereza Pergnerová. Před 8 lety se zvolila historicky první česká mis. Tou se stala tmavovlasá Kateřina Smejkalová z Olomouce. 3 roky po výhře se ale k překvapení všech rozhodla přestěhovat do zahraničí za svým přítelem. Teď je Katka opět v Česku. Pohledný olympionik David Svoboda mění vzhled. Nechal si narůst vousy a jak se svěřil Super.cz, maximálně mu to prý vyhovuje. Nemusí totiž ztrácet čas holením. A jaké další novinky dnes přinesl svět showbiznesu? Xindl X bude podruhé otcem. Jeho první dceři je přitom teprve 9 měsíců. Otcovství si ale užívá, na druhého potomka se těší a současně vystupuje na letních festivalech. Na Okoři se potkal s dalším čerstvým otcem Tomášem Klusem. Lucie Dejmková, Pavlína Jágrová, Adéla Mazánková nebo Nena The Aristocat. To jsou asi nejznámější fashion blogerky. A právě u nich často hledají dívky radu, jak se líčit, jak se oblékat, zkrátka jak být trendy. Čas vyhrazený nedělním VIP zprávám jsme vyčerpali. Přeji vám prima večer.